proč já, proč zase já, prostě. A tak jsem vyšel znovu ven, jako z ty dveře říká mi, jeď Alna. A víš co, ještě něco. My máme služku bohoušku. Viděl jsem spoustu těch videí, všechno to za mnou stojí, každej ví, všichni ví. Teď už vím, že konflikty jsou potřebné, aby člověk jako lépe poznal, kdo je opravdu psychopat, kdo neumí uznat žádnou vinu. Jo, a proto bude každého prostě vždycky jenom prostě zneužívat, využívat, jo, a nebude se přizpůsobovat. Tak i jako přesto... Prostě vzpomínky se mě prostě vybavují. Ach jo, no. Tak prostě i přesto, že takto si myslím, že ten život jako nějaký je, jo, že prostě přichází prostě nějakým způsobem, ať už jako drobnější nebo větší konflikty, tak prostě si myslím, že žádný normální člověk nechce být ve vztahu, kde partnerka třeba jako sama sebe nedokáže uživit, kde partnerka lže, jak když tiskne, kde partnerka je nevěrná, kde partnerka je vždy na straně své rodiny, svých přátel, a ne na straně svého prostě partnera. Jo, tak prostě, když je to jako dobrá manipulátorka, tak to dokáže jako úspěšně skrývat tady tyto věci, nebo tak to vždycky jako zahrávat do autu, jako jo, do prostě vyšumění. Tak prostě, když člověk jako nemá ty zdravé hranice a které vlastně znamenají ten život v nějakém prostě vnitřním míru, bych řekl, tak prostě má tendence pořád nad tím laborovat a pořád omlouvat to špatné chování té psychopatky nebo prostě ženské s jinou poruchou osobnosti, nebo i třeba ženské, která jako žádnou poruchu nemá, ale prostě se z nějakého důvodu tak prostě chovat nechce, no. Tak člověk má potom tendenci jako podlézat a intelektuálně to prostě rozebírat, jo, a co kdyby, a proč, a asi to bylo tak, a tak je třeba nějaká jakože třeba pomalá, jo, nebo kde si, co si, jo, ale když prostě to vyříkat dlouhodobě nejde, tak prostě člověk nechce být v takovém stavu. No a ty psychopatky mají takovou vlastnost, že oni si udržují prostě několik partnerů. Bych řekl, že pokud mají tu možnost, tak i desítky, jo. Pokud to nějak zvládají, tak si myslím, že jako nikdo nechce prostě mít takovou partnerku, no. No a když právě jsou ty, si myslím, klíčové situace, kdy teda to má takto vykrystalizovat v tom člověkovi a uvědomit si to, že to nefunguje. Akor teda ještě když se setká s tou nenávistí, a v nejhorším případě teda má tu jako nejhorší radu do života, co mohl dostat, že veliká láska se může překopit ve velikou nenávist, tak právě je úplně prostě ztracený, no. Jo, já právě jsem se jako s tímto tak setkal, že jsem jako vnímal jako tu nenávist, jo, tu prostě odměřenost, jo. No a já jsem prostě měl furt tendence to nějak prostě přenést přes srdce, jo, a ustupovat ze svých hranic pořád dál a dál. No a dovedlo mě to teda až jako do stavu velikých úzkostí. A to i s partnerkou, která nebyla jako agresivní. Byla to partnerka, se kterou... Kde jsem třeba mohl vést ač jako nechtěně monolog, třeba půl hodiny. Jako s doufáním, že aspoň z té spousty věcí, co jsem jako mluvil a jak jsem všechno rozebíral, se v ní zrodí aspoň nějaký kompromis nebo nějaká vzájemnost, jo, tak nezrodila, jo. Tak i přesto, že jako nebyla agresivní, tak jsem jako přesto měl ty úzkosti, jo, právě z tohoto prostě, veliké, jo, a smutek, no. Spíš jako velký smutek. No a potom ty úzkosti jsem měl s partnerkou, která teda byla agresivní, jo, která prostě už jako do očí lhala, jo. A byla prostě různě agresivní, prostě práskání dvířkama, od kuchyně, kterou jsem tam prostě koupil, dovezl a instaloval kvůli ní, práskání dveřma, lhaní o tom, že tam na mě čekala před barákem a přitom tam nečekala, lhaní, že ji nechci otevřít, a když jsem za 5 minut dojel, tak ani v té obci nebyla, jo, a takové různé prostě. Tak z toho jsem měl spíš úzkosti než smutek, no, nebo tak jako, no, asi tak oboje, hodně, no.
Jo, to všechno prostě z té rady od mojí maminky, že velká láska se může překlopit do velkou nenávist, jo. Což považuji za čirý nesmysl, jo. Já, i když ty partnerky se ke mně chovaly, jako bych řekl špatně, tak já tu nenávist jsem teda jako neměl. A ani jsem na žádnou partnerku nikdy nezvýšil hlas. Ani jsem ji nějak prostě nenadával. Jo, a přesto jsem se dočkal prostě jako lhaní do očí a agresivity. A měl jsem třeba partnerku, která, jak to já jsem jako zmiňoval v jednom starším videu, tak ta bouchla pěstí do zad svého manžela. No a jako a zase jako, ano, mě bouchla pěstí do mojí hrudi. Nebo jako víckrát, když právě už jsem viděl, že jí startuje záchvat nepříčetnosti, který mě předvedla několikrát. A to sice tak, že se vztekla třeba na to, že se zeptala něco z mojí minulosti. Já jsem jako řekl, prostě odpověděl upřímně popravdě, tak se prostě vztekla, utekla od rozvařeného oběda a utěkala kilometr daleko, prostě do prdele pryč. Tak jsem tam vždycky za ní šel, možná jenom jednou ne. Ale ona za mnou nešla, když jsem takto tou dvakrát odešel. V těžkých úzkostech a smutku, no, tak ona jako nešla. Já jsem jednou tam i nesl v náručí. To byla zase druhá, co jsem nesl v náručí. No, tak když jsem jako viděl, že zase startuje ten její záchvat, že to udělá, tak jsem ji jako obejmul a snažil jsem se jí sklidnit, ale ona prostě mě mlátila prostě pěsma jako do hrudí. No, tak jsem z toho měl modřinu, to mám o tom jedno i video, možná ho dám do popisu. No a dočkal jsem se ještě větší agresivity od jiné. Já jsem si na to vzpomněl v souvislosti s tím, že mě psal Peťa Horák, že jsem jako nějaký zamindrákovaný, tak asi myslel, že mám problémy jako s holkama. To by se mohla zeptat Adelky, kolik jich bylo, já jsem mi to jako napočítal, ona si to i psala, jo, tak si to vyjasnit laskavě. A tak právě když tam Adelka byla na Suchově, tak já jsem tam líčil primalexem, jsem dokončoval jako rekonstrukci kuchyně pro ní. A ona vařila ještě v druhé místnosti a dojela tam jedna kamarádka, Helča. A my jsme měli prostě kamarádský vztah. Nespali jsme spolu. Skoro k tomu došlo, ale nespali jsme spolu. A já jsem jí říkal od začátku, že prostě budeme jenom kamarádi. Jo. A ona si to fakt tak šikovala, že prostě, že Andreska jako odkývala, ale prostě nechovala se k němu jak k kamarádovi. Prostě samý dáreček, jo, už mě jako vozila i nákupy. A když jsem mi řekl, nic mě nekupuj, dojď teda jenom na kafe si pokecat. A přesto dojela s nákupem a toto dárečky. To byla prostě jako narcistka, dejme tomu. Ne ani moc jako grandiozní, spíš taková plachá, spíš taková jako, tak asi taky oběť toho dětství, jo. Ale já jsem taky myslel, že má dobré srdce, ale dočkal jsem se teda toho, že i přesto, že jsme se znali, nevím, pár let, jsem jí říkal vždycky, že budeme jenom kamarádi. Že nebudeme mít vážný vztah, jakože partnerský. Tak ona se nějak prostě dozvěděla, že tam mám tu Adelku na Suchově a ona tam měla ještě nějaké věci, tahleče, tak já jsem jich odvezl ty věci. A ona, tam byly jako i ty dárky některé. A ona vzala ten jeden dárek a prostě dojela s ním, bez ohlášení, před můj barák. Bohužel, řekni něco. Jinénko, to je Vlastička. My máme služku, Bohoušku. Kdo je o tebe služka? Já dobře vím, co jsi. Jsem si to nechala zjistit. Kurva jsi. Kurva je. Co si to dovoluješ, ty krávo vesnická? Kdo je kráva? Nešahej na mě! A to tak, abych ani neviděl to její auto, jo. Prostě jenom jsem slyšel, že někdo zvoní a její auto jsem neviděl, i když jako obvykle tam stávala před tím barákem vždycky, se asi skoro. Jo, a prostě nastoupila, že to je moje, že co jí to vozím, říkám, ne, to skupovala ty mě. Jo, a ti to vracím prostě, já nechci nic, žádné dárky, jo. A ona prostě na tom trvala, ne, a já jsem mi řekl, prosím tě, vem si to, odjeď a nepřeju si, aby jsem víckrát jezdila. Já jsem ti říkal, že spolu prostě nebudeme chodit.
nebudeme spolu mít vážný vztah. Jo, mě i to kamarádství už jako začínalo pěkně srát, jo, že třeba my jsme jako hodinu mluvili. A ona prostě furt v takové jakési jako temnotě schýze, takové hlášky, že to nechceš jako být mojí v hlavě, to jako nechceš, to nechceš. Jo? Já fakt mě prostě vždycky třeštěla hlava, i když jsem se snažil nějakým způsobem prostě vést k té harmonii, prostě k tomu vnitřnímu klidu, jo, a nešlo, prostě nešlo. Tak ona takto úplně prostě nasupená, napumpovaná. Já jsem právě jako otevřel, já jsem nevěděl, že to je. Já jsem jako v jedné ruce váleček od Primaxu, jo. A prostě otvírám a tam stojí ona, říkám, Ježišmarja. Jo, a tak to, že toto nedovezla a to, a říkám, tak jsem jako řekl, že prosím tě, helčo. Já jsem trochu jako vyšel ven a jsem jako nechtěl být šadovničku, jo. Jsem chtěl ochránit tu Adélku, jo. A prostě a tak jsem jí řekl, prosím tě, já jsem ti řekl, že jsem jako nemá jezdit, že nechci s tebou chodit. Prosím tě, prostě cháp to, jo, a prosím tě, nejezdi sem už, jo, nechci, aby sem jezdila. A ona furt prostě co si mlela, co si prostě v nějakém steku. A já jsem viděl, že prostě nemíní jako s ním přestat s tou agresí. Tak já, i když jsem stál před těma dveřma a byly zavřené, tak prostě já už jsem jako z ní měl strach, jo. Tak já jsem jí řekl prostě, běď pryč, běž. Padej! Padej, děvko, běž! A já to jsem jí neřekl, já slušně vždycky s holkama. Tak jsem jako tušil, že to asi bude ještě eskalovat, jo, a tak jsem rychle jako vzal za tu kliku, že teda se schovám za ty dveře rychlo, a tak jsem jako vzal za kliku, jsem se prošel pod dveřma a že zavřu, a ona byla taková ne jako obézní, ani vychrtlá, tak prostě taková jako trochu robustnější ženská, a normálně tam prostě se zapřičila ty dveře, abych nezavřel, strčila tam svoji nohu. A já prostě jsem to zase přetlačoval prostě. A říkám, ty vole, proč já, proč zase já? Prostě. A tak jsem vyšel znovu ven, jako z ty dveře, říkám, jeď. A ona, a víš co, ještě něco. Mrd, tak mi jebu prostě, tak to prostě, takovou facku. Říkám, tak je to jasné, teď si ukázala, co je zač a že ten můj pocit prostě byl správný, jo, že by to prostě dlouhodobě nefungovalo, že nemá dobré srdce prostě, no. Že i přes to, že byla jako dárkový typ, jako vyloženě dárkový typ, tak nesnesla ten pocit, že to já tak nemám, jak ona to chce, jo, že já prostě chci být jako s jinou holkou nebo sám. A kdybych se řídil radou maminky, tak bych si myslel, že to, že mě napadla fyzicky, že to je ta láska a ono hovno. Takže, no, takže tak, no. Zase takové smutné story, ale teď už se tomu směju. Takže to by bylo další videjko. Dobré odpoledne, žáci. Dnes si uděláme lékařské vyšetření. Bude to krátké a relativně bezbolestné, ale musíme zjistit, zda nevykazujete symptomy. Za okamžik vám ukážu sugestivní fotku a posléze se vás na něco z té fotky zeptám. Tak můžeme? Tady je. Ty vole! Pane bože, co to má mezi nohama? Je to huňatý. Prosím, prohlédněte si pořádně tu fotku, žáci. Pak vám položím otázku a písemně odpovězte. To jsem u ženský ještě neviděl. To tam mají všichni takovou houštinu. Vážně. Dobře, výborně. Tak, jakou barvu měl kapesník v ruce té moc hezké ženy? Napište, prosím, jakou barvu měl kapesník v ruce té ženy. Viděl jsi ten kožich, co tam měla? Co to sakra bylo? Fajn, otočte papíry, prosím. Ty vole, rostlo jí to skoro až k pupku. Takže teď, kdo odpověděl, že ten kapesník byl žlutý? Výborně, máte dobrý postřeh. A teď řekněte, kdo odpověděl, jaký kapesník? Aha, tak vy tři, pojďte prosím se mnou. Já si ho nevšim, ty jsi viděl kapesník, Kenny? Je mi líto, chlapci, ale test závislosti na sexu byl u vás pozitivní. Co? To ne! Musíme vás poslat domů, bohužel. To jsme závislí na sexu, určitě?
Náš test s dámským kapesníkem je naprosto komplexní a důkladný. Je mi líto, ale jste riziko pro normální zdravě vyvinuté žáky. Bylo to tak velký a chlupatý, pane. Proč to tak vypadá? A co s námi teď bude? Váš život bude pln zoufalství a smutku. Postupuje to plíživě. Časopisy, internet, ale jak se to rozběhne, vaše choutky budou stále nebezpečnější. Nejspíše skončíte jako David Carradine a Michael Hutchins. Autoerotickou asfixií. Nechci zacházet do podrobností, ale budete se dusit při masturbaci s páskem kolem krku v kostýmu Batmana a podobně. Omdlíte nedostatkem vzduchu, což činí orgasmus super úžasný. To ne. Já nechci žádnej kostým Batmana.